Jemenský host v doprovodu soudruha Miloše Jakeše dopoledne navštívil státní podnik Avia, závod Jiřího Dimitrova v Praze 9 Letňanech. Podnik je znám jako výrobce lehkých a středních nákladních automobilů. Z výrobních pásů dosud sjelo přes 175 tisíc vozidel ve více než stovce modifikací. Jen v letošním roce vyrobí Avia na 17,5 tisíce nákladních vozů, z nichž polovina bude určena na export. Ali Salim Bajt a Miloš Jakeš, které doprovázal vedoucí pražské stranické organizace Miroslav Štěpán, navštívili montážní halu. V rozhovorech s pracujícími se zajímali o plnění plánovaných úkolů, práci stranické organizace a o pracovní a sociální podmínky dělníků. Velkou pozornost věnovali hosté změnám, které souvisejí s přechodem letňanské Avie na statut státního podniku. Oba nejvyšší straničtí představitelé se dále seznámili s inovačními záměry podniku, mezi které patří rovněž tento automobil a 130 Turbo s přeplňovaným motorem, turbodmychadlem, zvýšeným pohodlím v kabině řidiče, podstatně nižší spotřebou a o 50% omezenými splodinami. Sériová výroba tohoto modelu má být zahájena za 2 roky.